Když nastalo jaro, krátké a zářivé, Ogion často posílal Geda na louky nad Realby, sbírat byliny se slovy, aby nijak nespěchal. Umožňoval mu, aby se mohl celý den toulat kolem dešti naplněných bystřin a polesích a mokrých zelených loukách zalitých sluncem. Ged chodíval velice rád a zůstával venku až do noci. A ani na byliny tak docela nezapomínal. Díval se po nich, když dělal výstupy, toulal se bez cíle, prodíral se travinami a keři a seznamoval se s přírodou a pokaždé se s nějakými vrátil. Jednou objevil mezi dvěma potoky louku, na které bohatě rostla květina zvaná Bílá svatice. Jejíž květy jsou vzácné a léčiteli ceněné a příštího dne se tam vrátil. Někdo jiný si však přivstal víc Dívka, kterou znal od pohledu jako dceru starého pána Realby. Sám by ji neoslovil, to ona přišla k němu a mile na něho promluvila. Já tě znám? Ty jsi krahujec, adept našeho mága. Pověz mi prosím něco o čarování. Pohlédl na bílé kvítky, které se zlehka dotýkaly její bílé košile a zpočátku byl ostýchavý, nevrlý. Nechtělo se mu odpovídat, dívka však hovořila dál. A to tak bezstarostně, otevřeně a obratně, že kousek po kousku rostával. Byla vysoká, přibližně stejného věku a velmi bledá, téměř sněhobílá. Ve vesnici se říkalo, že její matka pochází z Oskylu nebo z nějaké takové cizí země. Dlouhé, rovné vlasy jí splývaly na záda jako černý vodopád. Gedovi připadala hodně ošklivá, ale chtěl jí udělat radost, toužil po jejím obdivu. Čím déle se spolu bavili, tím víc v něm ta touha sílila. Přiměla ho, aby jí vyprávil vše o kouzlu s mlhou, kterým porazil karkské bojovníky. Naslouchala jakoby se zájmem a obdivem, ale nepochválila ho. A hned přeskočila na jiné téma. Umíš k sobě přivolat ptáky a zvířata? Zeptala se. Umím, řekl Get. Věděl, že ve skalách nad loukou hnízdí sokol a teď ho přivolal jménem. Sokol přiletěl, ale na zápěstí mu neusedl. Zřejmě ho odradila přítomnost dívky. Křičel, tloukl do vzduchu rozložitými pruhovanými křídly a pak se nechal větrem vynést vzhůru. Jak říkáš tomuto kouzlu, které přimělo sokola přiletět? Povolávací kouzlo. A umíš také vyvolávat duchy zemřelých? Připadalo mu, že její otázka má příchuť výsměchu. Snad proto, že kouzlo se Sokolem se tak zcela nepovedlo, ale nedal se. Mohl bych, kdybych chtěl, řekl klidně. A není to moc těžké nebo moc nebezpečné přivolat ducha? Těžké to je, ale nebezpečné, pokrčil rameny tentokrát si byl téměř jist, že v jejich očích zahlédl obdiv. A umíš kouzlo lásky? Na tom nic není. To je pravda, uznala, to umí každá vesnická čarodějka. A kouzla proměn umíš? Umíš změnit svoji podobu, jak to prý čarodějové dělávají? Opět si nebyl zcela jist, jestli to není posměvačná otázka. Proto opět odpověděl mohl bych, kdybych chtěl. Začala ho prosit, aby se proměnil v něco, co si sám vybere. Věstřába, bíka, oheň nebo strom. Odbýval jí úsečnými tajnůstkářskými slovy, jaká používal jeho učitel, ale když mu tak lichotila, nedovedl jí odmítnout přímo. Navíc nevěděl, nebyl si jist, zda svému vychloubání věří sám. Vymluvil se, že na něho doma čeká mák a odešel příštího dne se na louku nevypravil. Avšak o den později tam zašel znovu. Sám sebe přesvědčil, že by měl květů svatice nazbírat víc, dokud kvetou. Dívka tam byla. Brouzdali spolu na boso bažinatou pastvinou a trhali hutné bílé květy. Jarní slunce hřálo a dívka se s ním bavila stejně rozverně jako normální pasačka kos z jeho vesnice. Znovu se ho vyptávala na čarování a s rozšířenýma očima naslouchala obdivně všemu, co jí vyprávěl. Snad proto se opět začal vychloubat. Pak se ho zeptala, zda by jí nepředvedl kouzlo proměny. A když ji odbil, odhrnula si z obličeje černé vlasy a podivila se. Ty máš z toho strach? Ne, nemám strach. Usmála se tak trochu pohrdavě a řekla – možná si jenom moc mladý. To už bylo na něho příliš. Nereagoval mnoha slovy, ale umínil si, že se jí předvede. Řekl jí, aby na zítří přišla na louku znovu, jestli bude chtít, a s tím ji opustil. Domů se vrátil, když jeho mistr byl ještě venku. Zamířil rovnou k polici a vytáhl z ní dvě knihy o vědění, které před ním Ogion dosud neotevřel hledal formuly sebeproměnění. Ale protože mu čtení run šlo dosud pomalu a z toho, co četl, chápal jen málo, nemohl najít, co hledal. Knihy byly velmi staré. Ogion je dostal od svého učitele Heleta Jasnovidného, který je měl od svého učitele Mága z Peregalu a tak dál až do mytických časů. Písmo bylo drobné a nezvyklé. Mnohýma rukama přepsané a doplněné mezi řádky, a všechny ty ruce se již obrátily v prach. Tu a tam Get přece jen porozuměl něčemu z toho, co pracně četl. Dívčiny otázky a její posměch mu vytanuly na mysli, když se zastavil nad stránkou, na které byla formule na vyvolávání duchů zemřelých. Začal ji číst. Luštil runy a symboly jeden po druhém a zmocňovala se ho hrůza. Oči měl jakoby připoutané k stránkám, nedokázal je odtrhnout, dokud kouzlo nedočetl až do konce. Když potom zvedl hlavu, všiml si, že v místnosti je tma. Četl úplně bez světla, ve tmě. Když se teď zadíval do knihy, nedokázal runy rozlišit. Ale pocit hrůzy v něm sílil a jakoby ho připoutával k židli. Byla mu zima. Ohlédl se přes rameno a zahlédl, že se u zavřených dveří co si krčí. Jakýsi beztvarý chuchvalec stínu temnější než tma, který se k němu jakoby napřahuje a šeptá a volá na něho. Slovům však nerozuměl. Dveře se prudce do široka rozlétly vstoupil nějaký muž s bílým světlem šířícím kolem něho zář. Mohutná jasná postava, která náhle a důrazně promluvila. Tma a šepot ustali a rozplynuli se. Hrůza z Geda spadla, ale smrtelný strach zůstal, neboť tím, kdo stál ve dveřích obklopen jasem, byl mák Ogion. A dubová hůl v jeho ruce planula bílým světlem. Beze slova prošel mák kolem Geda, Zapálil lampu a vrátil knihy na jejich místo na polici. Pak se otočil k chlapci a řekl, to kouzlo použiješ jen tehdy. Bude-li v nebezpečí tvá moc a tvůj život. Nikdy jindy. Kvůli té formuly si otevřel knihy? Ne, mistře, zašeptal chlapec a zahanbeně o Gionovi vypověděl, co hledal a proč. Ty si zapomněl, co jsem ti říkal? že matka toho děvčete, pánova žena, je čarodějnice? Ogion mu to opravdu kdysi řekl, ale Get tomu tehdy nevěnoval pozornost, avšak nyní už věděl, že mu Ogion nikdy nic neřekne, pokud k tomu nemá pádný důvod. To děvče samo je už spola čarodějnice. Možná, že právě matka ji poslala, aby se s tebou dala do řeči. Možná, že právě ona otevřela knihu na straně, kterou si četl. Síly, kterým slouží ona, nejsou stejné síly, kterým sloužím já. Nevím, co si přeje, ale vím, že mě nepřeje nic dobrého. Gede, teď mě dobře poslouchej. Nepomyslel jsi někdy na to, že nebezpečí obklopuje moc stejně jako stín světlo? Čarodějnictví to není hra pro potěšení, pro obdiv. Zamysli se nad tím. Každé slovo, každý projev našeho umění je vyřčen a vykonán buď ve jménu dobra nebo zla. Dříve než promluvíš nebo něco vykonáš, musíš znát cenu, kterou zaplatíš. Hanba donutila Geda vykřiknout. Jak mám něco takového vědět, když mě nic neučíte? Co jsem s vámi, nic jsem nedokázal, nic jsem neviděl. Teď si tedy něco viděl, přerušil ho má. Vet mě u dveří, než jsem vstoupil. Get mlčel.